vidíš? Nevím, taky. Ale, pojď sem. Co je to tady? Švíhejte nahoru. Jsme si chtěli ještě s holkama vyměnit telefony, že jo? No, to nechte na mě. Je výborný. No jo. A bude. Tak co máte? Jasně. Co to je? Ale my jsme chtěli jejich čísla. No, teď já vím. Máme pro vás lepší výměnu. Se službou Fresh vám vyměníme starý telefon za nový klidně každý rok. To jsem já. Kdo chce soutěžit, ať zvedne ruku a... Za mnou! Za mnou! Přihlaste se do soutěže. Stáhněte si aplikaci na T-Mobile.cz/soutěž a hrajte o 4000 cen.